Tak střílej. Říkám, střílej. Začneme znovu. Vrať se. Hotovo? Ano. To jsem já. No to je pan doktor Kola, poznáváte ho. Pojď mi pomoct, Matildě je zlé. Opakovali jsme scénu z mé nové hry. Je to jen divadelní pistole, dokážu vám to, hele. No. Hej, Matildo, vstaňte, Matildo. Tak, Matildo! No. Matildo, pojď mi s ní pomoct! No, tak se podívej, kam vedou ty tvoje pokusy. Pomalu. Dobrý. Tak. Matildo, co mi to dělá? Počkej, pojď radši sem, to je lepší. Tak, zaber, tak, jedem. Matildo, probuďte se, Matildo. Slyšíte mě, Matildo, no tak vzbuďte se, no. Tak proč mi pán neřekl, že to má být legrace? A to nebyla legrace, opakuju, že jsme vážně pracovali. Aha, prostě to nebylo doopravdy. A správně. Ale já jsem z toho měla málem smrt. Ale vaše reakce ale prokázala, že tahle scéna měla přesně ten očekávaný účinek. Jsem naprosto spokojený. Já tedy taky. Jak se cítíš? Tedy jak se cítíte? Teď už líp. Radši se vrátím do kuchyně. Je vyřízená. Až bude mít pán zase mrtvoli v té své nové hře, ať mi dá vědět předem. Dobře, tak co si myslíš o mém debitu, no? Víš, kamaráde, já nevím, ale nezdá se mi to nejlepší. Poslyš, ty se mě ptáš jako advokáta, ale já ti to radši řeknu jako tvůj přítel. Jsi úspěšný autor komedií, tvoje roztomilá žena v nich skvěle hraje, bohužel v detektivním žánru. Tak to se ti na tom nelíbí, vyjádří se konečně. Dobrá, takže za prvé. Proč tvůj hrdina odkrouhne toho chlapa? Protože to je darebák. Kdyby se měli odbouchnout všichni darebáci, tak... Je to darebák a najal si vyděrače. Hlavní hrdina musel zaplatit pěknou částku a pak musel zaplatit ještě po druhé. Ano. A nyní vyděrač, no... Koho? Co? Neslyším, co říkáš, cože? Ale vyděrač, najatej. A protože můj nebohý hrdina nemá čím zaplatit, musí všechno prodat. Stůl, židle, kanapé, taky tohle, támhleto, až bude mu jenom lustr. Seš to celý divnej, když se snažíš napsat detektivku. A tak předstírá, že mu zaplatí ještě jednou. Dobře, Ano. Jdeme tam. Vyděrač přichází tamhle odtud. Tak jako ty. Rozumím. Dojde sem a když je tady... Pak ratata. Jaký ratata? Přece ratata. Bum, bum, ratata je po ně. Ale ovšem, že ne. Ale víš, že na tvé historce mi vadí, že ten tvůj hrdina má zřejmě něco vážného na svědomí. No právě, že ne, protože se zapletl zbytečně do něčeho, co se ho ve skutečnosti netýká. No tak proč nejde a nevysvětlí to na policii? Protože nemůže, no. A diváci se nedozví proč. To je jedno. Aha, tak jedno. Víš co, kamaráde? Zavolej mi
Až v tom budeš mít trochu víc jasno, jo? Čau. Zatraceně, co se ti nezdá na té mé historce? Všechno, kamaráde. Tvůj hrdina skončí na šibenici. O ten nesmysl nikdy ho nedostanou. Jak to? Spáchá dokonalý zločin? V jistém smyslu ano. Máš kyblík s vodou? Kyblík s vodou? No jo, aby se smila krev na koberci. No tak vidíš. Vypustit krev na koberci. Tak no to a pak by musíš vypustit taky výkřik té Aha, služky. jo, služka. No. Do závorky vypustit výkřik služky. A je to. Nashledanou, kamaráde. Díky. Existuje způsob, jak spáchat dokonalý zločin. Ano? Musí se totiž zcela odstranit mrtvola, protože je logické, že dokud se nenajde mrtvola, nelze prokázat, že byl spáchán zločin. A to je pravda. Ano, díky, výborně. Počkej. Hej, počkej chvilku. Něco mě napadlo. Co kdybychom ho schodili do vody? Ty si ale zapomněl, že tělo se nafoukne a vyplave na hladinu. Na to jsem nepomyslel. Leda, že mu rozpářeme břicho, než ho hodíme do vody. Jo. Od spoda nahoru. A co radši pořádně velký kotel? Má falešný zuby? Jak to mám vědět? Protože v kotli nemusí schořet. No, to mi připadá dost obtížné, tak nashledanou. Pane Brisbáre! Pane Brisbáre! Dobrý den, paní Karamizelová. Podařilo se vám přesvědčit vaší paní, abyste prodali ten dům? No víte, není to snadné. Vy někoho máte? No ano. Pana Grundera, bohatého průmyslníka. Jeho manželka se občas trochu napije, tak pro ní hledá nějakou usedlost úplně o samotě, aby nebyla tak lidem na očích. Můžeme se přijít podívat? No jak si víte, to je problém. Moje žena to nesmí vědět. Tak přijďte večer, až bude v divadle, až bude hrát. Telefon, promiňte. Ano. Zase jeden, co se nechal vodit za nos. Haló? Pan Brisbár. Ano. Mám pocit, že na mě zapomínáte. A tomu nevěřte, myslím na vás neustále. Už jste se rozhodl? No já nemůžu. No to prostě tohle teď vážně nemůžu. Proč ne? Prostě nemůžu vám říct, proč nemůžu. Dávám vám poslední lhůtu, 48 hodin. Jste velmi laskav. Zavolám vás. Nashledanou, pane. No tak pojď, můžeš ještě kousek. No tak pojď ještě. A? Dobře, klidně můžeš. Ale stoj! Zastav. Zatřouvej, jedem. Couvej. A stoj! Co je to? Pojď, ještě můžeš. Stop! Hej, co to vyvádíte? A co znamená tohle? Co to je? Jsem altánek pro paní Brisbárovou. Tak pro paní Brisbárovou, co? Kdo vám to řekl? To je k svátku, lásko. Co to znamená altánek pro paní Brisbárovou? To je překvapení k tvému svátku. To snad ne. Nevypadáš nadšeně. Já na pánově místě bych byla. Dejte mi pokoj, To je vy! krásný dár. A dokonce velký dárek. Dejte mi pokoj! A nikdy neuhádneš, kde jsem to sehnal. Půjď dom. Půjď dom. Jistě, půjdu dom. No půjď dom. Neste mi na hrb! Ale já to platit nebudu, rozumíte? Nezapomeň, že je to investice a že tento malý výdaj značně zvýší hodnotu našeho domu. A kolik mě bude stát ten malý výdaj? Byla to dobrá koupě, 250 000. Cože? Bez základů. Cože? Jdu se převléknout, musím do divadla. Tak si to užij, miláčku. Všechno nejlepší, pane Brisbáre. Proč musím být jediný manžel na světě, kterému jeho žena koupila altán? Pane Brisbáre, Co je? jsem vaší paní, že ty základy přijdou na 250 000 franků. 250 000? Ale já vám slevím na 248 000. To je tedy od vás velká oběť. Veliká a nedělejte si starosti s placením. My 4 chlapy vám vykopou jámu 50-60 cm do hloubky po celé ploše a zítra vám sem naliju trochu cementíčku a dáme na to ten altán. A znáte moji práci, pane Brisbáre. Ty základy se nehnou ani za 200 let. Jo, ale za 200 let to nebudu moc ověřit. Za 200 let? Za 200 let. Pane Toneloty, můžete mi odpřísáhnout, že ta díra bude hotová večer? Večer za 200 let. Jak za 200 let? Promiňte mi, je večer na 200 let. Dneska večer? Tady bude díra. Můžu se na vás spolehnout? To je jasná věc. Slovo Tonelotyho? To je slovo Tonelotyho. Tak se do toho pustíte? Ovšem. Platí. Platí. Dobře. Platí. Hej, popadněte lopaty, jde se na to.
Halo, pan Jo? Ano. Tady Antoine Brisbard. No, Už jsem to vyřešil. a Nakonec jsem to dal dohromady. kolik? Budu mít přesně, kolik potřebujete, ale opravdu přesně. Kdy a kde? Jako minule. V 9 u vás. 9. Nechám otevřeno. Tak nashledanou. Večer, pane Jo. Sylvie! S panem Tonelotem jsem to vyjednal a pozítří bude úplně všechno hotovo. Ale já jsem si myslela, aby se ušetřilo, že snad není nutné kopat základy. Základy jsou nezbytné. Ano. A hlavně pořádné základy a pevné základy. Pojď sem, něco ti ukážu. Pojď sem, Ano. podívej, tady to je. Pan Tonelo ti udělá kvalitní cementíček, aby zítra pořádně držel. Ano. A v pátek oslavíme altánek. A k tomu 500. reprízu tvé hry s lidmi v divadelních kostýmech. Antoánku, jsi geniální. Díky, drahoušku, jdu se připravit. Antoine, Ano? kde jsi? No, vždyť už jdu. Tak já jdu dolů. Co děláš na zahradě? Právě jsem hloubal nad svou novou hrou, miláč. Zavezeš mě do divadla? No to právě nemůžu. Ozlobíš se? Ne, lásko, nesmíme rušit inspiraci velkého autora. Já jdu, nebo nakonec přijdu pozdě? Sylvie? Ano? Řekni mi, Sylvie, kdyby chtěl někdo narušit naše štěstí, nebo kdyby nás něco mělo rozdělit. Ale nás nemůže nic rozdělit, anděli. Slib mi, že bychom bojovali ruku v ruce, drahá Sylvie. No, ovšem slibuji. Jsi dnes večer tak vážný, může za to ta nová hra? Možná, že ano. V detektivním žánru jsem... Všechno bude v pořádku, uvidíš. A večer, až se vrátím, už tu bude určitě nějaká mrtvola. Výkop je hotov, vyřízeno. Za další pootevřít dveře. Aha. Za čtvrté obstarat revolver. Za čtvrté revolver. Tak. Za páté zhasnout světlo. Za šesté, no, už na to nevidím. Mělo se dát nejdřív za 7. a potom za 6. Co to tu děláš pod mě? Jak to, co tu dělám pod mě? Tobě není dobře? Ale ano, je mi docela dobře. Přijdu hrozně pozdě, zapomněla jsem si líčení. Sylvie, dali jsme si vlastně pusu? Už jsme si dali pusu, ale můžeme ještě jednou. No, radši ano. Už máš všechno? Ano. Už se nebudeš vracet? Doufám, že ne. S Bohem, křepelku. S Bohem, kačírku.
Revolver. Můj revolver. Kam jsem ztratil revolver? Kdo to sem dal? To nemůžu. To nemůžu. Nemůžu. Tohle to nedokážu. Radši zaplatím. Nemůžu, nemůžu. Vemte si ho. Hej! No to snad ne, no tak, vstaňte. Hej. Konec hry, tak vstaňte, slyšíte? Tak vstaňte, prosím. Pán zase pracuje. Vy jste nešla do kina? Ale šla. Divadelní pistole, pispa. Dobrou noc, pane doktore. Pěkně pokračujte. Pane Brisbane, stalo se neštěstí. Vy jste byl tady? A co tu děláte? Odpočívám. V tomhle přestrojení? Neslyšel jste volání? To je strašné, je tam příšerná tma a paní Grunderová spadla do jámy. Co dělá v mé jámě? Já ji potřebuju. Pojď. To je ale moje jáma, Tak rychle, pane rychle. bože. No tohle. Ale ne, jak to mohla spadnout? Prosím? Nerozumím. Pije. Pane Brisbane. Tak pojďte. Musíme ji dostat ven. No. Please me do. To je pan Brisbane. Moc mě těší. This is my wife. Help me, please. Tak do toho, Opatrně, pánové. Tak, už to bude. Ach, pane Grundere. Dám jí koněk, to jí udělá dobře. Ne. Myslím, že má dost. Teď ne, darling, prosím. Pane Brisbane. Pane Darling, na Brisbane, chvilku se udělejte posadíte nám a budete se místo. cítit lépe. Tak, vidíte, už dovolíte? My darling, jste v Tak, pořádku. ano, Musíte si už je odpočinout. líbře. Trochu vás Ještě rozepnu, musím vám poštářek z říkat, druhé to vám udělám. strany, aby se pěkně hajalo. A už to bude všechno v pořádku. Spolehněte se, paní Grunderová. Bože, Co je to vám, zase darling? s Vy už ležíte, máte Uklidněte se, bolesti? prosím. Strašně mi bolí noha. Noha? Vždyť jste si narazila Ach, záda. zlatičko, je mi to možná tak ve mně noha. líto. Tak je dobré, uklidněte se, my darling. Potřebovala bych se něčeho napít. Přineste mi něco. Na to nesmíte ani Víte, že pomyslet. dostanete něčeho napít. A kde mám koněk? Koněk. Myslete na něj. A Představte si obrovskou nemělo láhev stát piva. taková nepříjemná patálie, to se Brzy se nemělo postavte na nohy. Nechcete to zkusit hned? Třeba by vám to šlo. No A tak. pane Grundere, váš klobouk. Pane Brisbane, Ano? mohu hosty provést. Ne, to není možné. Ale pane Brisbane, to Zavíráme, není možné. konec Kdybyste vy to návštěv, slíbili končíme, stejnou jde pořádku, tak se. musíte Šupity, nechat šupity, podvést. no. Pane Brisbane, jak já teď vypadám? No jak já teď vypadám? A nechtějte, abych vám to řekl. Rozuměl jste mu, co řekl? Nemoc. Tím líp. It's better. Naschledanou, madam. Dobrou noc.
my head. Koňáček. Hej, hej! Ona tu zůstala! Něco jste zapomněli! Hej, hej! Máte tu paní Grunderovou! My darling. Koukněte, tady je! No prosím, tamhle je! Hej, můj koňák! Můj koňák! Madame Grunderová. Musíte si jít lehnout, pojďte si Tady mají lehnout. moc dobrý koňáček, ale já si nechci zlehnout, chtěla bych se ještě napít, ale... Ten není váš! Hm? It's my head, prosím. It's my. Ne, ten taky, ne váš. Excuse me. I have your hat. It's your hat. Splendid, splendid. Good night, good night. No, šup. To jste vy? Doufám, že neruším. Zhasněte, zhasněte. Ale když hasnu, tak nic neuvidím. No o to mi jde. Kde pak jste? Tady pod lampou. No. Ne, přímo pod ní. Pod tady lampou, jste. tak. Co to máte na sobě? Vzal jsem si to, abych si prohlédl vaše základy. Tak to jsme měli stejný nápad. Je to divné. Právě jsem objevil něco nepatřičného. Co to bylo? Představte si, že nějaký trouba vyhloubil novou jámu do té mé jámy. Jámu? Jámu. Kde? V mé jámě. No tohle. A ne nějakou maličkou, je to obrovská jáma. Určitě by se tam vešel chlap na ležato. Co to povídáte? Jo. Kdo to byl? No, to nevím. No, třeba některý váš dělník z legrace. Z legrace. Trvalo to 4 hodiny, než jsem to zaházel. Zaházel jámu? Zaházel jsem jámu. Ale proč jste ji zaházel? Protože jsem ji kterou zaházel. jste zaházel? Tu, co jsem udělal. A kde? No, v té mé No, jámě. neříkal jsem, abyste zahazoval jámu. Ale ano, a navíc tam nechal lopatu, ještě by mohla zrezidět. Tu lopatu si No tady nechte. Ne, je Nechte to ji můj tady, ta pracovní lopata nástroj. není Pardon, vaše. pane Brisbane, já ji potřebuju. Dobrou noc, pane Brisbane.
tvůj altánek. Jakže? Připít na altánek, jak jsou oba dva roztomilí. A na naši lásku. Ano, drahoušku. Náš manžel září štěstí. To kvůli altánku. Přemýšlela jsem, co mu dát k svátku a napadl mě A altánek. udělalo mi to větší radost než obligátní kravata. Je to nádherný altán. Musí se uznat, že mají Ty jsi odnesl závěs z koupelny? Prosím, Závěs z koupelny jsi odnesl ty. kdo já? To ne. Tak kdo tedy? No já. Kam jsi ho dal? No víš, já jsem ho daroval. Ty jsi ho daroval? No daroval jsem ho, dal jsem ho jednomu chudákovi, no a Chudákovi? co? Byl tu takový chudák, přišel jsem a říkal mi, jestli bych neměl nějaké teplé oblečení. A ty jsi mu dal závěs z A? koupelny. Dal jsem mu ten závěs, protože pršelo. Tak jsem si řekl, Co jsi řekl? no řekl jsem si, No co jsi řekl? no, že to může mít jako prší plášť. A dal si to přes hlavu a odbelahal se tamhle tudy. No, ať je ten altán, To jsi připím na udělal něj. moc dobře. Where is my wife? Co prosím? Je trochu. Oh, Madam? Španělé jdou na scénu. To bude úžasná zábava, uvidíš. A co vy? Co to k sakru děláte? Co je? Někdo se ptá po pánovi. Jakže? Nějaký pán tu je. Jaký pán? Tamhle. Ach jo. Chtěl jste se mnou mluvit? Inspektor Dikro, kriminální policie. Přineste šampaňské pro pana Ne, inspektora. děkuji, nikdy nepiju ve službě. Ten domeček je originální. Ano, je to spůj do dom. Je spůj do dom a není to domeček, ale je to altán. Aha. Chtěl jste mi něco? Ano, jistě. Znáte pana Jo? Pana... Jo. No víte, marně pátrám. Říkáte pana Jo? Stále přemýšlím, ale... Snažte se víc. Dáte si aspoň skleničku, pane inspektor? Ne, děkuji. Vaše služka? Ano, to je inspektor Dikro od policie. Co je na policejníku? Vlastně nic, ale je to jako tuhle večer. Co se stalo toho večera? A vůbec nic se nestalo. Šla do kina, no a tím to Co končí. jste viděla? Žem se Bonda. Z něho má menší strach, než z pána, když střílí z revolveru. Jděte pryč, okamžitě. Promiňte, řekněte. Někoho jste zabil? Ano, Prosím? ne tak docela, jenom jako. Právě píšu detektivku a tak si občas pozvu kamaráda, aby mi to zahrál. Jenom abych mohl posoudit, jak to působí. Ano. Pane Blisbáre, to je opravdu vaše Ale lopata. já... To není ta moje, Já ale nemám vaše. lopatu, to je ta vaše. A taky za Pardon. vámi kvůli té jámě. Jámě? Ale žádná jáma, to je inspektor Dikro od policie, tak koukejte zmizet. Inspektor, Slyšíte nechte mě projít. Víte, pane inspektore, Jděte nemohu pryč. zjistit, kdo vykopal tu jámu. Přece je tu jáma. Jáma Ano, tu tedy- není, on si plete jámy. No. Má stanoviště samou jámu, ani neví, ve které jámě je. Tady jáma není, no tak se podívejte, co si o tom myslíte, no. Připním na tu krásnou stavbu a na to, co je pod ní. Něco pod ní je? Řekněte mi, co je pod ní. No, Není tam vůbec nic. Je tam francouzská půda. Ha, ať žije Francie, Ať žije Francie. ať žije Francie, a taky žije- altán, ať žije altán, Ať žije altán. ať žije půjď dom, Ať žije půjď ať dom. žije lopata, Co jste mi chtěl? ať žije... Promiňte, dovolíte? Co jste mi chtěl? Bohužel, teď mám okno. Jdeme se rozloučit. Dobrá, dám vám krásnou lopatu, s bohem, madam, Naschledanou. s bohem, inspektore.
no, šup. No, Pojď říct nějakou básničku. Cože? Báseň. Ty jsi blázen. Pojďte ji vytáhnout. Antuáne. Pane Tonoloty, tohle je ta vaše práce na 200 let? To je provizorní, udělal jsem to pro vás na tu oslavu. Okamžitě to opravte. Jsem tu zítra ráno. No to jsem rád. Co se vám na ránu nezdá? Inspektor Dickro. Pane Brisbane, chci se vrátit k panu Jo. Říkal jste k panu co? Panu Jo. Výborně. Můžu si sednout? Prosím, pane inspektore, sedněte si, prosím. Co se děje? Tak si sedněte na moje místo. Dobře. Sedí se vám líp? Výborně, moc dobře. Chci vám říct, že se dějí divné věci. Jaké, inspektore? Představte si, že pan Jo byl vyděrač. Ne. Ano. O, A našli jsme u něho dlouhý seznam všech vydíraných osob. ne. Ano. O, A já jsem přišel, protože jste na tom seznamu. já? Vy. Ne. Ano. O, Tak jsem si myslel, že se pokusil vás kontaktovat. Ratatatabum. Tak co, Antoine? Co mrtvola? Dobrý den, pane. Dobrý Co to den, vykládáš? takže nechte ho mluvit. Ano, Cože? myslím, že jsem Jaká přišel na to, jak mrtvola? odstranit tu mrtvolu. není tu mrtvola? mrtvola, Co už tomu tu říkáš? není mrtvola, basta. Mě Je vůbec tu šampaňská, ale neposloucháš. mrtvola Tak tu no není. cože, no dobře, Není no tu myslel jsem, šampaňské, že je to skvělý je to nápad, ale vlastně- když nesouhlasíš, tak no dobře. Není. Kdo je to? To je můj advokát, ale v divadle se nevyzná. Advokát? Abyste ho jednou nemusel potřebovat. Radši mi vysvětlete, proč jste na seznamu pana Jo. Ovšem je to běžný rutinní výslech. Prozatím. Neřeknete nic mé ženě? Slibuji. Chtěl jsem jako, aby to udělal smárně, ale je to tak, no, ne, vážně. Nic jsem nepochopil. Chtěl jsem vám říct jinými slovy, že moje žena je dcerou Granidéna. To není možné. Granidéna, toho zabijáka, který Ano, inspektore. v roce 45. 46. 45. 46. Ne 5. Ne Já 6. jsem svoje řemeslo. Poslyšte, jestli vaše žena je. Neslyším, nerozumím. Jestli vaše žena je dcerou Granidéna a vyjde to najevo, její kariéra... A potom tím svůj spíš, že Granidén nezůstal u jednoho, protože piv pak několik No, osob. 5. Ne 6. Ne 5. Ne 6. Zapomněl jste přednost. Máte pravdu. Před několika lety hrozný darebák se pokusil zastrašit Sylvii a vyhrožoval, že odhalí její pravou totožnost. Tak. To jsou věci. O, inspektore, jména všech lidí, kteří jsou na seznamu pana Jo, Ano? nebudou nikdy zveřejněna. Ne. Děkuji. Zůstanou v tajnosti. No tím líp. Až na jedno. Které? Jméno vraha. Ale vraha koho? Já jsem vám to neřekl. Ne. Pan Jo byl včera v noci zavražděn. Jakže? Když vám to říkám, tak mám asi důkaz. Důkaz? Vy máte důkaz, vy nemáte důkaz. Ale jistě, že našli jsme ho s kulkou v těle. A kde? Na koberci s hlavou k zemi. Tak ale ne tady. Ne, u něho, v Baňole. V Baňole? Ano, on tam bydlí. S bohem, pane Brisbane.
Víte, já se vyznám ve vrazích a vy nevypadáte, že jste od řemesla. No tohle. Koho jsem to tedy zahrabal po ten altán? No tak Antoine, všichni tě hledají, hosté odcházejí. A neviděl jsi Eduarda? Eduarda? Jo, říkal, že se u tebe někdy večer zastaví. Neměl by pracovat i v noci? No. Eduard, můj kamarád. Strčil jsem svého kamaráda pod altán. Není nic hroznějšího. Haló? Kdo je tam? To je Eduard. Jseš jistý? Jsi to opravdu ty, s kým teď mluvím v tom telefonu? Nemáš představu, jakou mám radost, že tě slyším tak zřetelně vyslovovat. No ano, Adrien mi říkal, že jsi se k nám chystal přijít, ale nepřišel jsi. Ty jsi měl nehodu, no to je dobře. Auto je zdemolované, to je výborné, skvělé. On odešel. Dnes ráno odešel, tak to je fajn, to nevadí. Strašné. Co se stalo, co je jí? Její manžel odešel od rodiny. Od celé rodiny? Ano. A kdy? Tohle úterý večer. V úterý večer? Zjistíme, kde je. To ne, já jsem ho našla. Jak? Přestihla jsem ho včera in flagranti. A kdy? Včera večer. Kdyže? Včera večer, no. Tak to je skvělé. No říkám, že to je skvělé, skvělé. Antoine, ty Bižár? Co Bižár? A co je s Bižárem? Ten umřel před 2 lety. Tak to je v pořádku. Víš, ale vážně, tvůj muž má osobitý smysl pro humor, já radši půjdu. Haló, teto, tady Antoine. Co dělá strýček? Tady Antoine. Slyším tutání. Co to u tebe tutá? Strýček leží se 40, no to je dobře. Ano, počkám. Nedej se rušit, já běžím. Nashledanou. Rozluč se za mnou. Ano. Karolíno, poslyšte, nezmizel někdo z vaší rodiny v poslední době? Vy to nevíte? A co? No Teofil. No co je s Teofilem? Už to budou 3 měsíce. Tak to nevadí. Ale tohle, Že 90 Antoine? přece nemohl doufat, že to bude na ozdobu. No co, nashledanou, Karolíno. Co je s vámi, Antoine? Nejste ve své kůži? Ale ano, jsem ve své kůži úplně celý, to mi můžete věřit, Ne, úplně neujišťuji celý. vás. Neviděla jsem ho. Opravdu nepřišel. Kdo je to? Žena instalatéra řekla jednomu z dělníků, abych nám zašel v úterý večer. Chce vědět, jestli tu byl. Antoine, co je ti, Antoine? Probá miláčku. Doprovoď Karolínu. Už odešla. Slyšel jsem jí padat. Večer tě uložím v 9 a dám ti 7 aspirinů. Nic horšího se mi nemohlo stát. Ubohý instalatér přišel pracovat přes čas, aby uživil tu svou rodinu. Haló, paní Bujetová, tady je Brisbar. Ten instalatér, co měl u nás opravit trubky. Ano, měl děti. 6? To je tedy na dělení. Co? Co říkáte? Stojí vedle vás? Je to pravda. No tohle, paní Bujetová, polipte ho za mě, ale pořádně. Dobře, a vám taky pusu. To je nádhera. Cože, jsem v pořádku. Ujišťuji vás. Pusinku a papa. No tak, koho jsem to narval po ten altán? To jsem já. Pane Brisbare, mám úžasnou novinku. Víte, ta prapodivná věc, co jste postavili na zahradě. No. Grunderovým se moc líbí. Grunderovým vždyť víte. Jsou ochotni přidat 20 milionů. A kolik to tedy dělá? 90 milionů. Beru. A co paní Brisbarová? Paní Brisbarová. Sylvie, pojď ke mně. Uvidíte, jestli se manžel, co se dá vodit za nos. Sylvie. Právě jsem prodal dům za 90 milionů a basta. Čak. No to je úžasné, miláčku. Antoine. Antoine. Co? Ještě jednou. Ano, miláčku? Nic neříkáš. Proč bych říkala, jsem radostí bez sebe. Co?
Grunder dokonce vystavil všechna 200 000 franků. Tady je. Celých 20 milionů. Jdu pro láhev šampaňského. 20 milionů navíc. Ano, díky tomu altánku. Ostatně s něčím se vám svěřím. Ten altán mi připadá hrozný. Je přímo odporný. Důvěra za důvěru, jim se taky nelíbí. Ano. Dávají 20 milionů na jeho zbourání. Ještě něco. Chtěla bych, aby mi váš manžel podepsal tenhle papír kvůli prodeji. No samozřejmě. Ostatně, abyste věděla, trochu se na venkově nudím. Už jsem tu. Můj anděl, něco ti paní Kramizelová nechtěla říct. Ne, neříkejte. To na tom záleží, když už je ten dům prodaný. Jak myslíte? Je to dobrá zpráva? Představ si, že Grunderovi chtějí ten altán vyhodit do povětří. A na tom samém místě chtějí vybudovat obrovský bazén. Ano. Vypij to. Ne, Napij se, musíš spát. potřebuju přemýšlet. Ale co je ti potom, že Grunderovi zboží ten altán? Je mi potom hodně, hrozně moc, abys věděla. Chtěl si prodat a už nechceš. Budeš pít nebo ne? Nebudu. Výborně. Dobrou. Dobrou, kočičko. Dobrou, kočičko. Nepotřebuješ píchnout. Kde je? Kdo? Riri. Riri ho neznám. To je služka. Nebudem ztrácet čas. Kde je tělo? Jaké tělo? Moc nám na tom záleží, aby jsme našeho Ririho našli. Protože si odnesl sumičku 42 milionů. Myslíme si, že by bylo škoda o ně přijít. Nechápu, co tím chcete říct. V úterý večer jsme doprovázeli našeho drahýho přítele. Víte, o čem mluvím. Celou noc jsme na něj čekali, až se vrátí. Nakonec jsme usoudili, že asi neměl možnost se z toho vašeho domu vzdálit. Přestaň žvanit.
Tak jdem na to, Ludvo. Co chcete dělat? Tak co si proved s Ririm? Au! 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 Něco se děje. Jdeme. Hele, to je Riri. Nejde to. Nikdy nechtěl pustit peníze. Hej, hej! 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 Je tam všechno. Pardon, že jsme pochybovali o vaší poctivosti. A díky za No Ririho. jo, ale... Udělal jste tu práci za nás. Přece si ho odnesete. Čemu by nabil? A co mě, když vám ho dávám? Já vám ho věnuju. Pomoz mi od něho, Bože, prosím tě. Ta socha! Děkuji ti, Bože! Jasně, ta socha! Haha! Antoine, Ano? Co je? ty jsi strávil noc na kanapě? A co? No víš... Co to je? Přece socha. To vidím, ale... Bavil jsem se tím dnes v noci. Halo, mohla bych mluvit s doktorem Pusénem, prosím? Není ti dobře? Volám kvůli tobě. Okamžitě to zavěs, je mi dobře. Hned to zavěs, je mi dobře. Velmi dobře. Ještě líp. Úplně nejlíp. Antoine, děláš mi veliké starosti. Sylvie, jednu věc jsem ti nikdy neřekl. Ano? Vždycky jsem toužil být sochařem, tak je to. Ach, vážně? Není pěkná? Kdo? Ta socha přece. Ano, je překrásná. Opravdu? Mhm. Právě si mi udělala největší radost. Teď už nás ta socha nikdy neopustí. Dáme si ji do našeho budoucího salonu. Co chceš dělat? Co to je za nové způsoby volat ke mně doktora? No tak. Přece mám právo dělat sochy, nebo ne? Ale samozřejmě. Nejsem první, kdo dělá sochy. Určitě Přede mnou ne. je dělali jiní. O tom není pochyb. Nemůžeš posílat k doktorovi každého, kdo dělá sochy. Jistě, že ne, miláčku. No proto, já mám totiž tuhle sochu strašně rád. Tu máš, he? No to už je jiná. Michelangelo a Rodin nedělali sochy? Ti ale nerozdávali koupelnové závěsy komukoli. Už jsem tu tvou hru pochopil. Úžasná souhra okolností. Poslouchej, že ta tvoje vyděračská historka je o panu Jo. To já vím. Ty jsi ten článek četl? Ne, nečetl jsem ho. A co je tohle? No to je podobizna babičky z matčiny strany. Podobizna? A to si necháte v Ale salonu? ano, je to moje babička, já si svou babičku Dobrá, chci nechat dobrá, a hotovo. tak se neroz. Mám právo na babičku. Půjdu se převléknout. Nezlob se, ale musím, no. Tak promiň, já jsem nechtěl. Jo. Už musím jít, ale poslyš, co si myslíš o historce s panem Jo. Já myslím, že je to banální a navíc jako z černé kroniky, co si přečteš každý den. Proč se tedy o ten případ zajímá inspektor Dikro? Ale Dikro není u mě žádný schopný inspektor. Vždyť Dikro dostane každého. Dikro to jsou jenom svaly, tady, tuhle, blablabla a nic. To ne. Dikro je skutečně skvělej polda. Já ho znám líp než ty, chodili jsme spolu do školy. S Dikro jsem si tykáme. Nazdar, Antoine, jak se máš? Pan inspektor, nečekali jsme vás. My už si netykáme? Ale jo. No tak. Jak se daří? Jak se vede? Jak se máš? Tak vidíš. Známe se tak dlouho. Dobrý den. Pan, Kola. doktor Kola, advokát soudního dvora. Ty už máš advokáta? Těší mě. Inspektor Dikro, víte, že náš přítel píše detektivky? Oh, Zatraceně, Antoine. Vzpomínáš, když jsme byli malí? Znám vraha pana Jo. Já taky. Ty taky?
Co to melu? Ne, už nevím. Říkal jsem si, že vzpomínám, jak jsme byli všichni malí. Takový malí kloučci. Co? Chcete se něčeho napít? Prosím? Chcete se napít? Ještě trochu? Cože? Napijeme se něčeho, jdu pro něco k pití. Co to je? To má být jeho babička. To je moje babička. Když jí bylo tak 16 let. Co? Nerozumím. Paní Brisbárová. Poklona, madam. Pan inspektor Dicker od policie. Co tu dělá policie? No, Buďte víš. klidná, madam. Jenom jsem projížděl, tak jsem si řekl, proč nepozdravit starého kamaráda. Omluvte nás, prosím. Pardon. Dělám si pořád starosti. Proč? Kvůli Antuanovi, nevšiml jsi něčeho? Ale ne, možná je trochu nervózní. Trochu? Vždyť ho znáš, vždycky byl trošku na nervy. Ježkovi zraky, vidíš tam ten altán? Jo, to ta bouřka. Spadlo mi to. Pane Toneloty, co je vám? Vždyť to mělo vydržet 200 let a nevydrželo to ani 2 dny. Dal jsem svoje slovo. Jsem No tak, uvidíte se, pane Toneloty. No tak, pojďte, dáme vám něčeho napít. No, tak, to vám dělá dobře. Tak pojďte. Dobře, jde, uvidíte. Ano, sedněte si. No tak přestaňte, no tak. Nemáte pochopení, pane Brisbáne. Sedněte si. Na co ty tajnosti? Jsme kamarádi z dětství. Doktor Kola mě povídal, že zná někoho velmi slavného. A já jsem mu chtěl ukázat, že znám někoho ještě slavnějšího. Mě? Ano, Děkuji. jste velice slavný. Všichni o vás mluví. Vřele díky. A jste vzdělaný, velmi bystrý a Jste velmi elegantní. laskav. Ostatně, u lidí, co si vymýšlí historky, to je přirozené. No. Sedněte si. Máte rád historky, tak co si myslíte o téhleté? Byl jednou jeden velmi ctihodný pán, který se neopatrně dostal do rukou jednoho darebáka. Říkejme mu třeba Jo. Jak? Jo. Riri. Kdo? Riri, to je další darebák. Byl jeho společníkem. Často pro něho přejímal peníze. Pro pana Jo. Ano. A dál? Riri zabije pana Jo a potom vezme peníze. Najde diář se schůzkami a přijde k panu ctihodnému, aby si ještě trochu přilepšil, než se vypaří. Pravděpodobně je ozbrojen a náš človíček dostane strach, vystřelí a zabije ho. A tak je Riri omylem odpraven místo pana Jo. A našemu panu ctihodnému nezbývá, než se zbavit mrtvoly a přitom se ptá, koho jsem to vlastně zabil. Bravo! Bravo, pane inspektore. Měl bys mu poděkovat, je to vynikající námět pro tvou No, roli. ale- Ale ano, to je ten tvůj námět. No jo. Hledal jsi ho tak dlouho a pro mě to bude nádherná role. Ale Uvidíte. ne. Podívej, drahoušku, podívej. Je noc. Přichází. Střelím, on padá. Potom se dozvím, že jsem zabila jiného. Ale koho tedy? Kdo to mohl být? Koho jsem zabila? Volám všem přátelům, celé rodině, víš, jako ty včera večer. Halo tuhle, halo tamhle, halo semhle. A pak je třeba zbavit se té mrtvoly a...
A co je jí? Budu otcem. Tak doběhněte pro vodu. Ano. Co mám dělat, šéfe? Prohledejte zahradu a ten altán. Buď je tu někde mrtvo, nebo jsem mamlás. Pravda. Cože? Taky si to myslím. Co? Že jste na stopě. Napij se. Voda. Kdy to bude? Co bude? Miminko. Já nevím, za 6 měsíců, za 12, no, my nespěcháme, vypij to. Jsem tu hned. Pane Brisbáre, jsou tu Grunderovi. Prodáte nebo neprodáte? Ať si to koupí, ale rychle. Dobře. Co je? Co to má být? To je moje babička z matčiny strany. A kdo to udělal? No já. Aha. Antoine, proč jsi mi to všechno skrýval? Co? Já ti to teda povím. Ano. Nic tam není. Tak jsem mamlás. Moment. Je to tak. Miláčku, ty mě tak miluješ. Ale teď už jsme na to dva, společně. Uvidíš, jak ti to zahrají. Neruším? Na slovičko s panem manželem dovolíte? Ovšem. Tudy. Dávejte pozor, uvidíte, je to kouzelný dům. Tady je jídelna, která je spojena s obývacím pokojem. Vidíte, je to rozkošné, je to opravdu rozkošné. Ach, to je horko. Zdálo se mi, že je spíš chladno. To je socha babičky pana Brisbára. Znáte jeho roztomilou choť? Těší mě. Pane Grundere? Paní Grunderová! Cecil! Říkám si, jestli se nesvléknu do prádla. Madam, to by mohlo stačit. Pomáhala jste manželovi uklidit mrtvolu? Jakou? Přestaňte se mě dělat troubu. Rozpustili jste ho v kyselině? To jde? Dobrá, změníme taktiku. Plimirele! Šéfe? Ať sem přijde Andrie. Andrie! Tady, šéfe! Přiveďte mi Plimirela. Plimirele! Andrie! Tady, šéfe! Dobrá. Je to instalatér. Doprovoďte pána do koupelny. Pojďte za mnou. Jak vidíte, vše zde dýchá klidem a pohodou venkova. No, pojďte tudy, tamhle je kuchyň. Pojďme. Ano, drahá, manžel se ti ještě nevrátil? Tady to není právě vhodné, pojď se mnou. Tady je tlak na nádraží. Paní Brisbárová, vy jste dala zbourat, co zbylo z altánku. Ano. Podívejte se, jaká je tohle, ale šikovná věc. Vidíte? Od sklepa až na půdu a od půdy až do sklepa. Jestli nic nenajdeme, tak se vám omluvím, ale my tu určitě něco najdeme. Jak? Už pán povoluje, co? Jo. Je tu někdo? Jste doma? Pane, mám tu doporučený balíček pro paní Brisbárovou. O ne, madam, to bude dobré, uvidíte. Musíš jít se mnou. Podívej. Co teď? Co budeme dělat? Antoánku, kde jsi? Něco vymyslím. Počkej tu na mě. Já nechci. Počkej tu na mě. Já nemůžu. Říkám, zůstaň tady. Nenechávej mě tady, já nechci. Pojď mi pomoct. Pojď mi pomoct. No tak půjdeš. Rychle vylez. Antoine, musíš mi pomoct. Myslíš, že to zvládnu sama? Tak pojď.
Dělej, pomoz mi. Musíme ho naložit. Pozor. 1, 2, 3. Ustup kousek. Ještě kousek. Ten vůl je ale těžký. Takhle to nepůjde. Otoč se. A tohle nezvládneme. Na druhou stranu. Dělej. Antuanku, neudělal jsi nic. Dlouhej. No jo, to je. Ano, já se... Ale... Vím. Nohy dovnitř. Dej tam ty nohy. Ale ne tvoje, jeho. Tak. A ten je tak těžký, ten vůl, no. Ne, počkej. Ne. Já mám nápad. Dej mi košile. To ne, Prosím Sylvie, to ne. Nech mi, prosím tě. Pomoz mi, to je to za knoflíky. Moje košile, ne. No, vrať mi to. Antuane, to bude hned. Vrať mi to. Nahoře je ložnice a... Pojď rychle, tamhle, honem, tam je. Antuane. A to je hrůza. Antuane, už toho než. Pojď sem. Takhle. Ano. Chápeš? Tak táhni. Opatrně. Opatrně. Raz. Tři. Pojďte, podíváme se do ložnice. To nepůjde. Přines mi pilu. Dělej. Ještě jsme nebyli pohodlně. Ještě tohle. Pane Brisbane. Ano? Prádelna je zavřená. A co po mně chcete? No přece klíč. Ano, klíč je v kuchyni. Co se stalo babičce? Umřela. Antuane! Já tam nejdu, ne, tam nechci, ne, nemůžu, ne. Tady máš šaty. Oblekni se tady, Antuane. No tak Antuane, vzpamatuj se. Na zdraví králi. Come on, please, přestaňte, pro boha. Ona měla. No to Andrew. No tak. Takhle. Kdo je to? Kdo otevřít? Ne, ke dveřím. Běž otevřít. Pane? Den, krásný den, No poslyšte to, ne, no tak, pojďte zpátky, Vím, že vás halo. často obtěžují obchodní zástupci, to já nechci. Já jsem ale pracoval ve veřejných službách jako výběrčí přímých daní. To znamená, že nejsem zvyklý, vulgárně řečeno, žvanit. Pouhá ukázka vás ostatně dozajista přesvědčí. Antuane! Ano? Neobtěžuji? Jo, to Jenom jo. pár vteřin pozornosti, nebudete věřit vlastním očím. Takhle. Mými zákazníky jsou například Comtessa de la Faye, Richardovi. Antuane! Ano. Žádnou paniku, jenom klid.
Co je? Otevři hodiny. He? Ty hodiny rychle. Nejdou otevřít. Rychle, to otevři. Dělej. Halo, hoří! Tady hoří! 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 Tak to uhaste s tím přístrojem! Dělejte! Potřebuji vodu! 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 Slyšíte? Běžte pro vodu! To tam! Pro vodu! Běžte! No! Vodu! Rychle vodu! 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 Opatrně, tohle by mělo stačit. Ta nová hra bude k popukání. Funguje! Odveďte to, Nemehlo. Ale ne, to ne. Pojďte, pane inspektore, pojďte. Prošroubovák. Oh, madam, let me help you, please. Já vám trochu pomohu. Moc děkuji. To je maličkost. Brisbane! Jenom chvilku, one minute. Ano. Brisbane! Brisbane! Kde pro boha vězíte? Kde je váš manžel? Určitě někde je. Jak to dělá? Stáli nad ním u kolíbky sudičky. Ztracíte čas, mě nespetete, já mám svůj rozum. A vidím jasně. Primrele! Andrie! Primrele! Andrie! Myslím, že vás chání manželka. Your wife. Oh, my wife. Já musím odejít i hned. Mám ho. Konečně. Chcete se podívat taky do sklepa? Já si myslím, že už se tak stalo. Tady to kouká. He? Neviděli jste šéfa? He? Pane inspektora, spěchá to. Prádelna. Je Jo, prádelně. Doprovodím Francouzky domů. Pro jedno Tak kvítí, nashledanou. slunce nesvítí. Už jste byla platit, Hello, monsieur. Willy went down. Co máte za problém? Tohle nemůžete. To mám špatně. Já je opravím. Ne, to ne. Nejdou otevřít. Oh, Cecil! Cecil! Darling! Paní Grunderová! Pospěšme si, hned se vrátíme. Sázím 100 proti 1, že je to tělo Ririo. A na moři z lodičky šupky do vodičky. Uděláme si hezoučkou výšku po moři jako 2 hrdličky. Kdybych tohle věděl dřív, nikdy bych... Antoine, nelituje, že jsi mi dal tak velký důkaz lásky. To ne, ale tenhle je pořádný a to ještě nevím, jestli se vejde do toho To kufru. uvidíš. Já zavolám do cestovní kanceláře. A kam? Já nevím. Na Tahiti. Na Tahiti až za 3 týdny. Tak dlouho nám nevydrží. Tak kdy? Zítra pozítří. Singapur pozítří, výborně. A ještě, jak jsou velká okna v té kajutě? 40 centimetrů, šlo by to? Na výšku nebo na délku? Na výšku. Aspoň 50 centimetrů, ne míň. Dobře, 50. Chtěla bych okno 50 centimetrů. Přece máte něco takového. Kde je váš manžel?
Ano, sedněte si, prosím vás, já pro něj dojdu. Najděte ho. Co mu ještě chcete? A vůbec máte povolení k prohlídce? Teď už ano. Tak vy jedete na cestu, chystáte zavazadlo. Co pak je tam? Ale nic, to je... Nemáme od něj klíč a manžel ho všude Tak se hledá, podíváme. takže... No, co pak je? Hej! Je to tam, šéfe. Co tam děláte? Píšu svou hru. A co je s ní? Asi to miminko, Nesmí se rozrušovat, pane inspektore. Proto se schováváte do kufru. No Přestaňte s tou komedií. 10 kilometrů odtud jsme našli velkého Ludvu s kulkou přímo bez spánku. My toho pána neznáme. To znamená, že si s ním Riri vyřídil účty předtím, než přišel k vám. Tak co, pořád jste ho neviděli? Slitování nad ubohým inspektorem, můj otče. Slitování nad budoucím otcem inspektorem. Pust, Davis, nedostanem. Limerele, vy do poschodí, Andrie, zůstaňte ve voze, kdyby něco. Já začnu od sklepa, jistě máte kotel. To nemáme kvůli zlatým zubům. Cože? Ne, jste tady doma. To si teda pište. Vydrž, drahoušku, ještě chvilku vydrž. Musíme ho odtud dostat. No tak. Ne, to ne, teď na to nemáme čas. To je strašné. Musíme ho rychle odtud dostat. Snaž se. No tak, jo, ten je těžký. Ještě. Proč se na mě tak díváte? Protože salám s horčicí. To je zločin. Klíč? Jdu pro něj. Tak co, panáčku, už si tam, co? Jak se cítíme teď? Je tu víc místa než v těch hodinách, že jo? Legrácky skončili. Riri netušil, že ho odpraví 2 cmoci. Tak vylezte. On nemůže. Co? Tak vylezte, Brisbáne. Šéfe, volají vás. Něco nového. Tohle Luciho dodávka stojí vzadu na zahradě. Honem, rychle. Jo. Už tu, počkejte. Co je, šéfe? Našli Ledika kousek odsud. Narazil autem do platanu. Byla tam Ririho aktovka a v ní 320 táků. Usuzují. Nic neusuzujte, dejte mi pokoj. Honem. Brisbane! Pojďte sem! Musím se vám omluvit. Bylo to klasické vyřizování účtu mezi těmi lumpy. A Riri ho dostali cestou k vám, ten mazanější si nechal peníze. Pokud jde o Ririho tělo, prohledáme rybníky v okolí. Pro profesionála to není žádný problém zbavit se mrtvoly. Jen pro profesionála. No, jistě. Promiňte, že jsem obtěžoval. Kdybyste něco potřeboval, obraťte se na mě, stačí zavolat 17. To ne, 14. To jsou telegramy. A hasiči? Ti mají 18. Ostatně informace mají 12. Těšilo mě? Jdeme. A ty bys už málem ztratil hlavu. To Neloty. Co kufr? Kufr, pane Toneloty, kde je můj kufr? Můj kufr! Můj kufr, můj kufr! No, kde je? Můj kufr! Kufr, můj kufr! Kde je můj kufr? Kam jste ho dal? Nech ho!
bídák, ten mi dal co proto. Měl to nechat na mě. Opravdu se nedáte nic k pití? Ne, díky, ve službě nikdy. No dobrá. Bohužel. Pan Brisbán. Ano. Paní Brisbárová, to je váš kufr? To asi ne. Určitě, ano. No to těžko, ale já ano, jsem tam ano, je neměl. váš. No to podívejte, ne. je to vaše? Tady, to je přece vaše jméno i vaše jo, asi adresa. ano. Asi spadnul z vozu, zůstal ležet na silnici. Dovolili jsme si ho tady přivést. Člověk se nemůže spolehnout ani na dopravce. To víte, madam. Ostatně jsem šťastný, že vám mohu posloužit. Kláním se. Já jsem váš obdivovatel. Kláním se před vaším talentem. Ale bohužel do divadla moc nechodím. Lístky jsou moc drahé. Ode dneška můžete shlédnout všechna má představení zdarma. Madam. Co, šéfe? Jdeme. Rozkaz. Konečně mohu jít na zkoušku. A co je tam uvnitř? Co s ním uděláme? Je dost času si to promyslet. Máš takovou představivost? Jsou trošku. V českém znění účinkovali Jiří Císler, Silva Turbová, Antonín Molčík, Soběslav Sejt, Dana Hlaváčová, Alfred Strejček, Jana Boušková, Ladislav Trojan, Helga Čočková, Vendula Křížová, Ivan Hýbl, Václav Mareš a další.